Ahoj, tam naše videa a tady čtvrtý díl se nepletu mé série a 3 resolutionách. Ty změnili video teďka. Tak já, nejdřív 100, to byl první, pak 90, 80, a my to jdeme dát až na 70. Tak snad, ok, ta grafika už je hrozná. Snad to vyhrajem. Hodím si třeba i tento skin třeba. Budu asi do Battle Royale jedna hra a pak do Blitzu, jak jsme se domluvili v minulých dílech. Plus k tomu na začátku, na konci videa nejspíš vám ukážu takový jakože video, jak jste tam dali skoro 500 zhlédnutí, no ne, bylo to nějakých 102 a vy jste za 8 hodin tam dali skoro 500 zhlédnutí na video o mytický shotguně a za to vám moc děkuju. A to vám pak ukážu na konci ještě. Ta grafika, jako přijde, že ta grafika teďka tak 2.15 grafika. Že ne 2.15, ale že prostě ta grafika, jako vím, že jsem třeba v roce 2024 i v roce 2025 jsem hrál i na horší grafice, to zpamatuju ještě. To i když jsem nenahrával, tak jsem nenatáčel jsem videa, ale i tak jsem hrál na horší grafice. Takže toto. Jako budu mít asi méně FPS, protože když čím je to horší grafiku, tím se to procesor. Takže asi budu mít, no, 500 FPS, tak do nebe, 600 FPS. A to teďka hraju na hroznou kvalitu, to je pravda. Chtěl bych tu hru vyhrát, ale moc se šance nedává, mám třeba jen 5 minut s korunkou, z toho jedna je z Blitzu, takže 4. A tak dále. Kdybyste něco potřebovali jako říct do komentářů, zahrát si něco takového, nebo nápad na video, tak můžete napsat do komentářů pod toto video. Nezanechte tady dát like, odběr, když jak i zvoneček, že ani video neuniklo. Sorry za ten hlas, ale jsem takový, že stavu, že bych měl normální hlas. Doplné semka, na to baráček, teď se jmenuje steak. Kámo, kdyby nám padla znovu tam mytická shotguna. To byla halus. Jo, a legendary a mytická mají stejný damage, takže vždycky, když upadne mytická je to legendary, když upadne legendary je to mytická. Mám kokosáka. Taky dárečky, to se vždycky takové. OK. Je chudáček. A já miníčko. Mám nějaká díky němu. Hezky jedno miníčko. A to se vyplatí. Jak půjdem zóna, proto půjdem. Pak halus, dneska padl ten další meč. Meč. Já už jsem zase OG. Mytická ta. Shotguna. Yes! Tady snowmani. Sneaky snowman. Přesně vezmu to.
Jo, nálezím tady sněhuláky. Když v Česku není žádný sníh, tak jsme tady vypadli, to je sníh. To je moje záchrana. Děle. OK, není to sice poligana, co mě docela vadí, že to je lepší než Snipa, ale i tak Snipa, třeba moje oblíbená Reaper. To vlastně Reaper jenom změní jako nějak přejmenovaná. Což je za mě hodně super. A budu se streamovat. Teďka jsem měl problém s OBSkem a nešel mi zapnout stream, ale jsem to vyřešil a můžu začít zase streamovat. Jo, vím, moje videa jsou strašný, tak jako moje pravidelnost vydávání videí a to je tak strašný, ale bude to lepšit, doufám, že často bude lepšit. Okay, tady stromky dávaly hodně. Bounty, job work. OK, to je ještě v zóně, to můžu prakticky ještě dát. A půjdu tam co neblíž. Tady je to auto. To je halus. To nemůže najít, já to kašlu. No to je to. Jsem ani nevěděl, že to takhle na mapě. Tam je třeba ta shotgun může padnout. Je tak hodně goldu. OK, já jsem tady botla ještě. Takhle jsem ještě takové to auto neviděl, jako takhle na mapě. To je poprvé. To je halus. Pojel jsem s ním, ale ne, když tam byla ta věc ještě. Než to. Cože, proč? Proč to nedalo tu věc? Že to bylo ještě v garáži, kdy to ještě má hodit tu věc? Ne. Co to tady? OK. Oh shit. Mě stopadl drum gun. Vezmu si drum gun. Nebo ne. Ne, já jako když to OG, tak vezmu si drum gun. Ty jsou ještě cobblestony. Cobblestony, ty. Stony. Já nevím, jestli tady aut víc na mapě, nebo tady jedno. Kdyby tady bylo třeba dvě, to by bylo super, ale asi jedno to bude. Já jsem to se zase to rád. Je aura. No. Takže zdrhám, ale tak musím trošku, když ten typek je dobrý. Nebo není, možná je dobrý, nebo není, já nevím. A ubrám je hodně. Nemáš splashe? Jo, kámo, ty mě docela posloucháš, díky. Kámo, teď jsem tě, že máš ještě, tak na, aha.
Dělej. A nechci do zóny. Nechci do zóny, ale do ty bezpečné zóny. OK. Takové točky. Než třeba v kasínu, tak dělám točky, jakože tady s autem. On staví kvůli botovi. On po mně neví, že to je bot. Ne, prodeš ke mně! Než ty, oni jsou to 2 auta, jo? Nejvíc, ale... No to nečekal. Bote! Nevadí. Tak on zdrhá. To má palivo už. Tohle už si vezmu se tam Ramganu. No, má automat na hejle, že jo? To je jedno. Nechci umřít na to, že nemám matro, takže se trošku ještě natěžím. Kde to byla heda? No tak skvělý loot, nechci umřít, ale... Zas tento, že už mi nechal z matro. Když umřu, tak aspoň bez matra. Dobře. Jdeme ještě jednu hru Blitzu. Nejspíš.
Tak, tady máme ještě Battle Pass. Trošku poklejmujeme ještě. Tu kostku si vezmu. Žlutýho Kevina. Takže to je až kolikátýho? Čan 9 také. 9. Ne. A že jsem dělal blici, že teďka. No, budou zaplíté. Dobrý, jsou. Až umřu v blizek na video. To by bylo strašný. Teď asi dám tady tu snowmiku. Nový skin, vánoční. Počkat, no. Ne. No. Jsem zapl copyright hudbu. To nechám být. Budu nějaký čas zablokovaný, to se omlouvám asi, ale... Co já dělat, no. No ta grafika je strašná. Že na těch 12 úplně maximální kvalitu. Ray tracing. Tak to si chápete, proč říkám v takové kvalitě. Tam mám stejný FPS, a na to úplně high grafiku. Úplně kvalitu nehaj. Super na to je nejvyšší. Napište do komentáře, jestli vám teda natáčet i Battlefield. Já chci korunku. To se nestaví, co? To je mejvka. To je jako z mě nejlepší shotgun. Není to proto, že to má plná... Jsem solek. Tady je Jack. Tady se říká, asi moc nevím, no vyplatil se furt, no. Další, nice. Járko, mám korunku. Už ta zóna nejak rychle, ale. Chápu, je to hra na 5 minut, ale. Tak to bylo moc rychlý na mě. Já jsem revive. Zbytečný, já neumřu. Ale lepší mít zálohu. A podle mě se jako v Blizu to lidi, jakože o těch hře se docela zlepší mi přijde. Už to není, že 100% že už to pak třeba mým procent nevím. Nebo, ne, se to furt špatně, jenom mají lepší aim. Je výšírkové. No mi ho vyžral. Je to jedno, nebo to free kill, ale i tak. Je nevšimnu slovo. No sprinty. Já
tam bude, sorry. To mi neříkej, že umřu v blizu. No. Neříkej, že umřel v blizu. Potom se nestaví, že to zachápu, ale že to umřel, ale... Super. No tak, to bude konec toho videa vlastně, ještě ne. Protože já tam budu vám ještě ukazovat tu... Takže se stalo jako na tom YouTube to video. Trošku jo, tak jsem si vlastně to na ní nemusím říkat, to tak. Jdeme se podívat na tu... Tak jsme tady a... Je to toto. Mytická shotguna ve Fortnite. I tady se to taky zvedlo brutálně, no, tak. 90, no, 100 něco, nevím. A tady jsme kvůli tomu videu. Jako zvedl jsem tady taky, ale to bylo ani nějakých 1800, 1700, to bylo jako to na 2300 to. Jako je to za mě skvělý. To jsou na... I tyhle 200 zvedly, mi přijde. A díky tomu to jsem získal ještě 2 odběratele. Super, ty mi tady neblikej. Dobře. Tak. Tak. Jako nebudu ho pouštět. Teďka to by se po nahrávání tam trošku rozbitý, ale... ale snad jako... Podívejte se na to video, dejte mu tam like, ať to prosím má. Nevím, si propagovat. Dobře, jedno. Jo, tak. Kdyby si toto video užili a díky moc za tento úspěch. Fakt moc vám děkuju, fakt moc vám děkuju za to, jo. Tak, jestli na sérii jako na díly, tak toto bude 4. díl. A jestli máte na jedno video, kde jsou všechny ty díly, tak vám taky jako děkuju za toto. Tak za chvilku, no teďka, ta bude další 3D Resolution era. Jo, tak ahoj. No, tak čus a u dalšího videa. Nebo počkat. Já nevím, jak končit ty videa. Kurník. Tak, snad si to video užili. Nezapomeňte zachat tady like, odběr se zvonečkem a u dalšího videa čus.